Nazdar lidi, já vás vítám u krásného 40. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Já jsem Tom a vřele doufám, že se vám tento díl bude líbit, protože vzhledem k tomu, že je 40. takové kudaté číslo, tak jsem si říkal, že už dlouho nebyla akce v podobě dolů, což se mnou je vždycky velice záživná akce, protože tak 4x až 5x umřu a prostě... Ještě nikdy se to neobešlo bez komplikací. Teď vidím, mám tady nějaké stony, ale ještě předtím provedeme tady nějakou tu agendu. To znamená, že například tady ten nový krumpáč, ten si vezmu. A tady nějak udělám trochu pořádek v inventáři, vezmu si nějaké maso, to už se mi tam přepaluje. Pardon, tady vidím další maso. A vybavíme se na cestu, budeme k tomu potřebovat nějaké dřevo. Máme. Nějaké tyčky, máme. Nějaké bloky, tady ty pěknější bloky odhodím. Ale ještě momentík, musím si trošku pošteluňovat zvuky, protože jsem si pouštěl hudbu a mám to trochu navíc, tak. Loot z mobů, ten dáme sem, ten tady budeme potřebovat, pár šípů se nám bude hodit. Tady máme věci jako sekirka, ta se nám, by se nám mohla hodit, kýbl s vodou. Taky si uděláme novou lopatu. Toto je taky do tého, do mobů. Toto je peříčko, to přijde kam třeba sem. Ale kůže ty dám sem, tak. Co tu dál máme? Dřevo jakési tmavé, to mě nezajímá. A ještě tady máme dva nějaké ty. Tak to takhle odstraním, odhodím, ať mě to tady neprovokuje. Mám toto, udělám si novou lopatu. No a já myslím, že budu, že jsem dostatečně vybaven. Jo, vezmu si pár redstoneů, protože jak narazím na nějakou jeskyni, je dobré znát, abych si... Co je tady? Voda. Mám vodu. Je dobré, aby si člověk značil cestu. Takže, jak to uděláme? Uděláme to tak, no já budu první kopat, pak až to, pak až budu průzko. Takhle trošku to upravíme, abych to měl lepší. Jo, to by mohlo být tady luk, toto, jo, a ještě tu novou. Jak vidíte, diamanty se nám chudí. No a hlavně železo, to jak vidíte, není žádná sláva, to nevím, proč tady mám, ale... Takže lopatu si udělám poměrně rád. Bejam, mám lopatu. A jdu do dolů. Já si to vůbec nepamatuju, kde co a jak. Takže myslím, že začneme nějakou úplně novou chodbu. Krumpáč mám, ten je rychlý, to bude fajn s ním. Tak jdem na to. Tak jsem to za sebou zavřel, ať mi sem nepadají turisti. A teď, jo, ještě slime farma, že bychom skočili do slime farmy. Podíváme se, jak moc dobrodružné to tu je. Je, zase creeperů 18. Respektive 48. Je, on podržel dveře a díky tomu mi tady nalezl. Bojoval jsem s těma, s Blazem, tak přece mě nějaký takový obyčejný creeper nemůže zastrašit. Jo, creeper dead. Toto, já už nemám ten looting match, naštěstí už toho až, už to tak, až tak akutně nepotřebuju, ty. Tak dobré, dobré. Máme dva slime bowly. Je tady ještě další kamarád. Jsou tu jasi skeletoni. Skeletoni, já se teďka omlouvám, já jsem se totiž soustředil na to, abych se toho skeletona vůbec trefil. A je tu ještě nějaký sičák, nejsou tu sičáci, takže jenom pouze velké množství slimeů a nějaký netopír. No, oni dokážou jí skákat, oni jsou velice agresivně, nebezpečně naladění. Jak vidíte, je, to je malé, to je jako školka, jako školka. No, pojďte, pojďte, puťa, puťa, to se bude hodit, budeme, plánujeme velké redstone projekty. Velké redstone projekty, tak to bychom měli. Teď ještě tady je nějaký opozdilec, to si vezmeme, XPčka se taky hodí. Máme jeden gunpowder, co víc si přát, takže tak, a dvě kosti ty tady ale nechám, protože šetřím každé místo v inventáři. A dáme se na těžbu. Přemýšlím, kde to protáhnout a já myslím, že tady už jsou chodby a že by to chtělo začít i nějakou další chodbu tady. Takže to takhle uděláme. Přemýšlím, kde vedou ty konstruktivní chodby. No, já vůbec nevím, teďka jsem úplně dezorientovaný, měl bych si tady udělat nějaké popisky a zvětšit důl aspoň o jedno na výšku, takže to zkusíme tady v praxi, jak to bude vypadat. Jo, takhle, toto všechno můžu ubořit, akorát tady ten jeden tam musím nechat. No v praxi to bude vypadat celkem slušně, musím říct, jakože je to takové přehlednější a tady se vleze místo na nějakou cedulku, co se v té
sekci děje, nebo jaká tam je jeskyně. Takže já myslím, že to je dost výhodné mít to o jedno vyšší. Světlo, to dávám na kterou stranu? Dávám sem, takže... No nic, dá se, myslím, že tady se bude kopat a ještě tady se kope. No takže já se vydám tady tímto směrem. Možná bych mohl... No ne, toto je klasický branch mining a... Já myslím, že bych to mohl zrychlit. Já to zrychlím a... Jakmile narazím na nějakou jeskyni, respektive prokopu se dostatečně daleko, budu mít pocit, že už jsem se prokopal daleko, tak to utnu a budu se normálně tam dotěžit nějaké jeskyně, takže zatím. Tak jsem tady potěžil něco, co se dalo, urychlil jsem to, protože tady ten branch mining nejvíc zdržuje a mezi tím jsem ještě našel tady tyhle doly, do kterých se právě vydáme, takže si tady dáme označování a zkusíme se tady nestratit. Takže,
Jo, budeme myslím těžit i koleje, protože koleje jsou docela dobrá surovina. Takže tady jakože na rozcestí je celkem jasno. A když jdeme sem, tak jak vidíte, je tady docela dost zásob, což mám pocit, že tam, jo, tady bude zase potřeba toto. Není místo na tu, není místo normálně na. Tak kde je cičák jeden? Někde ve vodě. No, snažil jsem se lokalizovat, nepovedlo se. Tady toto vždycky je dobrý zdroj dřeva. Jako v těch dolech v nouzi člověk potřebuje dřevo, že jo? A takhle prostě aspoň líp jde v těch zatáčkách, zákrutách vidět za roh, jo? A právě jsem už za rohem něco uviděl. Uvidíme, co to bude, jestli mě zrak nešálí. A taky, že zrak mě nešálí, můj zrak je spolehlivá věc. Našli jsme diamanty. Jak jste mohli vidět na záznamu, taky jsem našel ještě dalších spoustu jiných diamantů, takže jako... Diamantů budeme mít v tuto chvíli dost, teď je otázka, aby jsme měli... O, jsem se lekl. Aby jsme měli dost i ostatních surovin a od toho tady máme tyhle krásné doly. Doufejme, že to nebude moc patrové, protože by bylo blbec takhle prokopnout do dalšího patra dolů a muset to proskoumávat a tak. Zkusíme se dostat co nejdál a zároveň se co nejméně ztratit. A taky udělám to jednoduše, že prostě vytěžím sekci. A uzavřuji, protože pak jakmile člověk vytěží tu sekci, tak tady může pak bloudit do nekonečna a prostě je to na dlouhé lokty. Nějaké dostat se z těch dolů pryč. Takže proto je lepší, si myslím, že to takhle vždycky všechno vytěžit a nic nenechávat na poslední chvíli, akorát ty diamanty, s těma to jinak nejde. My už totiž máme Fortune 2, takže my už si je necháme na Fortune, ale jak vidím, jsou jen dva. Tak ty dva si možná dovolím vzít, ať tady nemusím nechávat otevřenou chodbu. Takže už v tuto chvíli už tady nemusím nechávat otevřenou chodbu. Oh. Teď už v tuto chvíli vidíte, se, to je ten můj důl, to je můj důl. Už v tuto chvíli je člověk dosud dezorientovaný, neví, kterým směrem se vydat. Takže to tady vytěžím a tady už na rozcestí ještě není třeba žádné rozcestí. Je, těch jsem se lekl. Tak dobré, máme tady toto, můžeme se do nich pustit. Jo, jdou do sebe. To jsem chtěl. Jo, proběhnout, světlo. Tady to vypadá celkem komplikovaně. Tak co, už se pozabíjeli? Jo, je tam ještě i zombiák. On je hned, ten je naspeedovaný, tak já tady zastavím toto. Ano, výborně tak, mohl bys mi dát ten naspeedovaný luk aspoň. Tady nejsou nějací creepři, jsou tu creepři, vidím creepra. Nemusím to opakovat, je mi jasné, že ho vidíte taky. Teď kdyby vybouchl, tak by to bylo velice nemilé, v té vodě aspoň, ať nezničí žádné bloky. Přesně tak, redstone tam nech... Oh, fuck, pardon. Oh, zdráme. Tak toho jsem se docela solidně lekl, tady toho druhého. Jo, on se tam takhle sekl, takže ho budeme moc zabít. Tak, to bylo celkem... A já, tady byla bedna a mám spoustu věcí a byl tam jeden diamant v té bedně. To se vám omlouvám, že jsem nezat... Moment. Musím udělat další svítidla. A že jsem teda nevybral tu bednu ještě předtím, než ji odstřelil. A je v štěstí, že neodstřelil ty věci, protože máme tady nějaké pumpkin seeds, jídlo a minecart. Jo, tak to byla asi ta na minecartu normálně. Asi byla na minecartu, no, tak to nevadí. Máme jeden vozík k dobru, to je pár železa, které nebudu muset craftit, že jo. Tak, tady už nic naštěstí není, jedna kolej, tu berem. A nějak to tady celé uzavřem, tu sekci. Takže tak, tam už nikdo nikdy nepůjde. Toto tady taky nechci, tady už vím, co je, no, tak teďka půjdu sem do těch temných končin. Dobroš, co je tady za rohem? Nějací bubáci? Jo, teďka, když prozkoumávám ty doly, bych si rád dal... bych si rád dal meč vedle torček, protože člověk hodně chodí s tím mečem a osvětluje a tak je pak dobré. Další vozík jsem tam viděl, další vozík jsem tam viděl. No ale já myslím, že asi luk nebudu potřebovat, protože strategicky nevýhodn málo místa mám. Jo, takže tady to vypadá takhle slibně, tady je nějaká láva, co je tady? Tady už to moc slibné není, tady jsou nějaké tyto, ty tady nechcem. Tady nějaká kolej. Tady vozík, zatím necháme vozíkem a budeme doufat, že tady moc není moc dobrodružné. S kama to pluje. Otázka je, jestli to teče starýma a co se stane, když to zadělám. Jak vidíte, tady je podlaha, to znamená, že nad náma je další patro. Je nad náma další patro. No, ale dá se, že jsem tu vodu dostatečně uvěznil. A v tom dalším patře budou určitě pavouci. To je celkem nemilé, ale na druhou stranu... No, je to nemilé, protože už máme farmu v tom, takže...
Nás nějaká farma tady na ty pavouky vůbec nezajímá, to nebudeme řešit. Já si věřím, nedělám si popisky, kde co je. Tak to jsem to rozkopl a nevím, jestli tam vypadlo něco užitečného, protože mám pocit, že jsem to stejně nezískal. Takže asi tak. Jo, možná ty redstony. Jo, no už redstony neberu, takže odhodím jeden stack. Perfektní, tady je co? To je, já vůbec nevím, kde jsem teďka, já se musím trošku zorientovat. Tady má je východ tam tím směrem. Tady má je východ taky tam tím směrem a tady má je východ až tady dádu. Takhle. Aby jsme tady se nestratili, takže je lepší si ty popisky dělat preventivně a tady to teda zase zbořím, to tady rozhodně nechci. A tady, co to tady je? Tady je to takové, jo, to je schválně takové komplikované, aby si člověk myslel, kolik je tady chodeb a vy vidíte to ve finále. Ve finále nikam nevede. To tady je solidně složitý důl. No, tady to takové jako, toto vůbec nemám rád, protože to je takové moc složité na mě. I na moje chápání, jako není to nejlepší, protože člověk, no prostě je to složité, je to složité. No, já dneska jsem jakýsi nadýmán, jsem nadýmán. To je smutné, ale tady ten důl je pěkně, mě se vůbec nelíbí, jako. Když se na to člověk podívá, tady vidím creepera za rohem, tady vybouchne. Tady tam, no dobré. Doufám, že zabil nějakého kamaráda, tam vidím asi tři kamarády, dva, jednoho, tak nějak. Takže tady můžu dávat světla mezi to a hen je kamarád, takže ho odstraníme. Sakra, to je díra jak svině tady. A hen je v dálce další. Chceme si s ním něco začínat? Když tady nemáme světlo, asi nechcem. Jo, jde za náma, takže si s ním něco začnem. Nevybuchuj. Tak, jde dobrý diamantový meč, je základ. No tam si by si mohl klidně vybouchnout, třeba tady toho creepera. Teda toho zombiáka zabít. Nebyl bych proti tomu. Jak to syčelo dlouho, on už byl dávno mrtvý, ale ještě to syčelo. Jo, ten rychlý, ten se vůbec nehodí na ty koleje, protože vždycky zbořím ještě aj 8 bloků pod tím. Stačí jenom tak decentně klikat. Jak vidíte, úplně to stačí, co je tady. Železo. Já mám úplně, to byl postřeh a další jeskyně, ale tam mě vůbec nezajímá. Co je tady? Železo, to nás zajímá, ale ovšem. Železo nás zajímá, vody se zbavíme a koleje vytěžíme. Koleje se těží sice vodou, jo, prej, ale... Já je vytěžím klasickou metodou, sem dám světlo. Co je tady? Doufám, že tam není nějaký syčák. Raději to zadělám. Tohle za to. Jo, nemůžu to mít zadělané. Takže to pozbírám ty koleje a... nedaří se, nevadí, nechám to tak. Proběhnu sem zpátky, tady. Tady už jsme tady kde, to je tady u těch creeperů, že? Takže tady to je taková spojka k creeperům, někde slyším zombiáka nade mnou, pode mnou všude. Ne, to není zombiák, to je ten... střelec. Střelec zvaný skeleton. No ale to tady někde blízko chodí. Jo, tak já nevím, tady je východ, mám takový dojem. Aha, tady to bude určitě chodit. Jej, to je chodeb. No nic, tak já to tady zase vykopnu, tady nechci totiž mít takové nějaké nepřehledné, jakože důlní šachty. Tady vůbec nic, to teda byla mrtvá ulička pěkně, solidně. Tady uděláme jakože k výstupu a co je tady? Jak vidíte, dalších spousta nepřehledných chodeb, jde to i dolů, to je pozitivní, že vždycky dolů je dobré, tam se dostaneme do dalších odvětví dolů a aniž bychom museli projít asi přes 3 miliony těch, 3 miliony... přes 3 miliony nepřijatel, no. Která, respektive, no prostě dostaneme se níž a nemusím nic kopat. Je tam syčák jeden. Sakra, akorát mi tady ostřelil redstone a zase je tu díra jak svině. Je tu díra jak svině, no tak počkat, kam ty vedeš? Ty vedeš sem k vodě a o nějaké patroníž. To nevím, to mě asi nezajímá, tady nějaké patroníž, co tam je zajímavého. Nic, ale budou tady brzo schody a už jsou schody na světě. Hodně nějakých těch, jsme asi na lávové úrovni, je tady totiž hodně takové temno. A dokonce to jde ještě níž. A diamanty na stropě, tak to je perfektní. Zjistíme, kolik jich je. Kolik jich je? Jenom jeden, tak to oberem. Toho tady nenecháme na pospas lávě.
Jednoho vezmem, to tady taky zároveň vytěžím od těch kolejí, které tady nezajímají nikoho. A yes, ale jsou za lávou. Nebudeme provokovat, máme diamant, co víc si přát. Tady ještě sebereme nějaké uhlí a doufám, že jdu správným směrem. Redstone tu taky zatím necháme, máme jich dost a už to beru. Už se budu ubírat ku východu. Už se budu ubírat ku východu, však se tady můžu kdykoliv vrátit, možná offscreen, možná s váma, to nevím. A tady, jak vidíte, tak sedám a zdrhám směr domov. A takže tak, já si myslím, že to ten díl proběhl docela dobře. Budu se to snažit dělat takhle, že ty kulaté, buď každý pátý, nebo spíš každý desátý, nebo spíš jak bude potřeba. Budu dělat takové trošku jubilejní, v tom smyslu, že se vždycky vydáme do těch dolů, protože dneska to proběhlo celkem v klidu až na pár creeperů, ale... Obvykle je to morda, prostě nedaří se a nedaří. V jednom z dalších dílů budeme tady designovat ten důl. Ještě nevím jak, ale je to dobré, když člověk takhle běží, tady jsou diamanty. A z ničeho nic prostě to přeběhne, jak vidíte, to docela splývá ta chodba. Takže když barevně odlišíme, tak nebude splývat a bude se to lepší to, lepší orientovat, jestli už jsem to přeběhl nebo ne. A ono se to většinou dá poznat podle těch torček, ale když člověk běží, tak se musí vracet, no prostě zdržovačka. Tady jsou diamanty a jeskyně. Tady jsou diamondy, taky tady a tady jsou staré doly. Udělal jsem si popisky, jednu jsem spálil omylem. A tady máme nějaké věci, máme tu čestku, máme tu minecarty. No a kolik jsme to dneska natěžili? Toto všechno, jo, nějaký redstone jsme měli, takže máme tady něco přes tak. Železa, zlata máme soufalých 5 kousků, no ale diamantů máme dost. A taky uhlí máme dost na přepálení, a jo, a koleje, ty koleje jsou taky cenné, všechno se počítá, takže já myslím, že to já to offscreen rozdělím do beden, a ať sem příštím díle nezdržujem. Takže já bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost, odběrujte, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte podpořit lajkem, pište komenty, snažím se všechno číst, i když mi to třeba občas den trvá, ale tak to se stává vytíženému člověku. Tedy děkuji za pozornost, zdravím faninku Magdu a uvidíme se v příštím díle. Tom se loučí. Čau.